Vítejte u těch slibovaných VIP zpráv. A ta první zpráva a informace je o neutuchající bouři okolo Českého Slavíka. Český Slavík je ta anketa, kterou si pořídil pan Janeček, Karel Janeček, ne František Janeček, Karel Janeček, to je ten excentrický milionář, a pořídil si to proto, oficiálně proto, aby podpořil hudbu a hudebníky a umění vůbec, který je prý v těžký krizi a on jim jako pomůže. Teď je vidět, že tyhle ty bohulibí cíle, kterým asi spousta lidí jako věřila, nebyly tak úplně pravda. Mě to teda nějak zvlášť nepřekvapuje. Jeho veřejný vystupování znám dlouho a teď je jako zřetelný, že si to pořídil proto, aby byl slavný, aby každý mu řekl svůj světonázor a vysvětlil, jak to na tom světě má ve skutečnosti vypadat. Ideální svět podle Janečka bude ten, když nebudeme očkovat děti, nebudeme možná asi očkovat vůbec, nebudeme brát dětem svobodu a budeme používat volební systém D21 pro volby všeho druhu. Takhle nějak jsem to pochopil. Oni, ty umělci, kteří tam jako seděli a ty hvězdy novy, které jako netušili, Terábie, ale když už slyšeli, co to tam jako plácá, že z toho bude jako průšvih, jo, No tak jsou z toho takový překvapený a jeden po druhým teď jako hrdinové vylezají na, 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 Facebook a Instagram a říká, že se jim to jako nelíbí, jo. Třeba Marta Jandová říkala, že se cítí zneužitá, že tam šla si užít pěkný jako večer a, a, bejt s kamarádama, hudebníkama a že si jako myslela, že ten Janeček to jako dělá jako, do, jako dobře, jo, že to dělá bohulibě a že jim chce pomoct a teď zjistila, že ne. Ne. A další se k tomu jako přidávají. No. Takhle, já když jsem viděl jo, ty, ty skoprnělý moderátory, který ani nepíply ten pan Sokol a pan Háma a ty mm, celebrity, které tam vystupovali na tom jevišti, jo, tak si myslím, že mohli vystoupit trochu jako dřív. Jo. Kdyby byli opravdový celebrity a ničeho se nebáli, no tak uh, tam udělali bugr už na místě a poněvadž to nejsou opravdový celebrity, no tak teď se hrdině vyjadřují týden potom na Facebooku. To už není nějaký moc velký hrdinství. Jo. Jediná hrdinka tam byla paní Bagárová, hvězda Novy, která tam říkala, že ten řezník je schnilej a prohnilej člověk já nevím, já pana Řezníka vůbec neznám, ani tu jeho hudbu moc neznám, jo. Ale přijde mi jako relativně talentovaný, natáčí takový bizarní filmy, jo. Sám si to produkuje, takový horory, jo. Takový jako příšerný hor horory. Zpívá takový docela tvrdý repový písně, myslím, že ještě k tomu maluje, no prostě je to jako, jmenuje se Paul a je to jako talentovaný člověk a umí provokovat, jo. No tak, takhle, když tohohle toho chlapíka vyhlásíte jako vítěze, no tak musíte počítat, že něco provede. Já myslím, že na jeho poměry to bylo ještě krotký. Jo. On v podstatě řekl pravdu. Jo. On řekl jako pravdu, protože. Ten český svět showbiznesu, ale nejen showbiznesu, i filmařský svět, a svět novinářů, jo, svět médií, je takový nepotický, takový v podstatě prohnilej. Jo. Ty rodiny, které tam jsou, třeba v tom showbiznesu, ty různý Janečkové, ale ty Františko Janečkové, ne tyhle ty Karlové Janečkové, a ty různé Wagnerové, a tyhle ty prostě partičky, no tak ty tam jsou desítky let a už jsou od, od komunismu nebo od sociálního. Od 80. let v podstatě to ovládají. Ten nepotismus spočívá v tom, že do funkcí dodávám svoje příbuzný a kamarády. Klasickou nepotickou strukturu je Severní Koreje. Korea, kde oni si navzájem jako dědí po sobě tu funkci toho prezidenta. Jo. E, tady je to tak, že ty mladí umělci buď chtějí vycházet s těma, těma zombí ze socialismu, nebo který to jako ovládají už 30 let, nebo s nima vycházet nebudou a pak jsou na, jako mimo tu hlavní scénu, mimo ten hlavní prout a tohle to ten řezník chtěl říct. Jo. A měl jako pravdu a samozřejmě ty hvězdičky, které se chtějí zalíbit těm starým strukturám a těm nepotickým vládcům toho showbiznisu, tak vyběhly proti tomu řezníkovi, ale ne proto, že by si to mysleli, ale protože se chtějí zalíbit právě těm jako vládcům. Jo. Ale ten Janeček to udělal jako relativně jako jednoduše, jo. On chtěl využít tyhle ty struktury showbiznisu, aby mezi nima byl jako slavný a aby ho pak ty umělci podpořili na prezidenta, nebo kam bude e, kandidovat s tím svým volebním systémem D21. No evidentně jako nebude. Umělci se postavili ve vální větši nebo ty nejznámější tváře proti němu. Nelíbí se jim to, e, včetně těch, kteří už tady září těch desítky let, třeba Michal David, tomu se to taky jako nelíbí a e, vymezil se k tomu, nebo Marek Stracený, jo, tak ten v tom pěkně plave. Marek Stracený e, chvilku byl slavný. Jo. protože tak on je slavný, je to výborný zpěvák. Jo. Dotáhnul to prostě od klavíru někde, myslím, ze Šumavy, kde odkaď pochází prostě do vyprodaný o arény. Je to výborný zpěvák. Jako proti tomu nic na rozdíl od Řezníka. Já jeho písně znám a je to jako i dobrý chlap. Jo. Vypadá sympaticky, mluví sympaticky, ale teď to jako schytává ze všech stran, jo. Nejenže teda vyhrál tohle kontroverzního slavíka, nevím, jestli je z toho teď nadšený. on v tu chvíli jako nadšený byl, akorát nějak nějak mu nedošlo, co všechno se bude dít. Mimochodem ten Janeček, když... Eh, když eh, šel tam předávat tu hlavní cenu a měl ten proslov, tak zapomněl předat tu hlavní cenu. Jo. On byl tak fascinovaný jako sebou, že tu cenu jako nepředali že ten, pak, mu, pak to museli dát ty moderátoři tomu ztracenému, protože Janeček byl tak uchvácen svým proslovem, že to jako nepředal, tak on to teď ještě schytává z druhé strany, ten Marek ztracený, protože před sedmi lety e, naspíval jako takovou násilnickou písničku, jo, tak p, násilnickou. Prostě je to o tom, že přijde ožralej chlap domů a vy, vymáhá si na svý ženě sex, jo. A ona ho nechce. A on tam zpívá, že i když žena ne říká, že nechce, že to ve skutečnosti jako chce. Což je klasický schéma prostě násilnického sexu. Vytáhla to na něj nějaká paní uh, z nějaké neziskové organizace. Hned den potom Slavíkovi a on uh, se to snaží nějak uplácat chudák. Jo. Teď se v tom opravdu plácá. teď říká, že to stáhnul ze Spotify a ze sítí a že se za to omlouvá a že teď se bude angažovat uh, v nějaký organizaci nebo. V nějakých organizacích proti sexuálnímu násilí, no takhle jako ta písnička, já jsem si to našel, jako není moc pěkná. Je to před sedmi lety, je zajímavý, že na to na něj vytáhli den potom Slavíkovi. No prostě Marek ztracený se v tom teď plácá, chce ze všema být za dobře a je z toho teď jako nešťastný. On si určitě říká, čert vem toho Slavíka, tohle by byl čert dlužný. No tak, pane ztracený, držte se, ono to přejde. Média jsou takový, chvilku máte pocit, že musíte chodit kanálama a za týden už nikoho to nikoho nezajímá. To bude dobrý. Jo. U vašich fanoušků vám to ne, neuškodí, oni vás mají rádi i s tou písničkou, která je trochu jako blbá. Tak to byla první zpráva a komentář. A druhá zpráva je, že Lucie je gotová, tedy dcera, druhorozená dcera Karla Gota se vdala. No tak to jsme rádi. A teď taková věc, jo. Veronika Žilková, ona je teď diplomatka, jo, Veronika Žilková, to, to je manželka pana Stropnického, českého herce, který je teď velvyslanec v Izraeli, tak představte si, že si vyběhává starobní důchod, proč chce, aby už byla oficiálně důchodkyně. A k tomu ještě říkala, že teď byla v nemocnici na kapačkách a že zdravíčko jí moc neslouží. Paní Žilková, já vám přeju hodně zdraví, ať se to zlepší. Můžu vás ubezpečit, že jako důchodkyně nevypadáte a určitě tak nevystupujete. Jo, a když jsme u těch narozenin, víte, že dneska slaví narozeniny Heidi Janku a její neuvěřitelných 59. To jsou věci. Jo, a taky padesátiny slaví Martina Hinková-Vrbová, což je moderátorka České televize, to bych tady neříkal, ale je to ta dáma, která svědčila nebo řekla svý šilný zkušenosti s doktorem Cimickým, jo, sexuálním predátorem a násilníkem. Máte pravdu, já zjistím, kde je panu Cimickému konec. Ještě minulý týden byl na Kypru nadovolený, ale čeští turisti ho vyhmátli, fotili ho u baru. Já zjistím, kde se nachází a zkusím se ho zeptat, jestli náhodou nám něco nechce říct jako televizi k té svý kauze, i když bych řekl, že asi ne. To je pro dnešek úplně všechno a těším se zase zítra.